Trošku pozbuzování, Kotržská, Bárta a Humla. Nezbytné úpravy ještě vozů, příprava. Ano, vyčistění přetiskel, to bude důležité. Ano, aby viděli, viď? Ale opravdu je vidět, že místní dámy opravdu ladně své vozy upravují i sami sebe. Super. Přátelé, já si myslím, že tohle vyžaduje opravdu potlesk. Co vy na to? Taky trošku pozbudíme, zatleskáme jim. Ano, přesně, ano, vyčistili všechno, co se vyčistit dalo. Můžeme čistit sebe, koukám. No, co k tomu dodám. Závodníci na tu trasu opravdu musí vidět a ta palice tak přijde až nakonec. Už to jenom dorazí. Výborný. Pánové, super, vící. Skvělý. Pánové i dámy. To spíš dámy, teda, dobře. Krásný dámy, takový jsme tu ještě neměli, Budějovicí. Takže je vidět ještě nezbytná kontrola. Jo, no. Dámy spalit, želečený. To super, pane. První děloličí derby. Dnešního dne. Takže přátelé diváci, já si myslím, že je třeba taky trošičku je pozbudit. Kolečko. A jdeme na to. Taky trošičku pozbuďte svým potleskem. A je to tady. Bojují proti sobě Kotržská, Bárta a Humla. Tak který z nich vyhraje první kolo? Jsem na to hrozně zvědavej, který z nich jako první odpadne. Ano, no a máme tady přesilovku dvou českých vozů a ten Japonec, ano, zasáhl český vůz a skandinávský skalidou. Ale vidět, že ráno další srážka. Opravdu zajímavý. Tady už vidím. A Japonec se rozpadá, aspoň ze zadou. Ale zepředu ještě vypadá docela dobře. Je vidět, že síly má štěrost. No, já bych řekl, že ta traverza na tom favoritu udělá svý. To je ještě dobrý to, jestli dá technickou. Tohle uvidíme, člověče. Zatím všechny v aréně se drží statečně. Je japonský vůz, odhazuje přebytečný materiál. Ano, je třeba to všechno zahodit. Ano, v aréně už vidíme první kusy odpadajících vozidel. Opravdu zajímavý. A další doraz. I skandinávské Volvo dostalo svůj zásah. Tak se ozví nám stojí, opovědá. Co mě má? No, Mazda ta už toho má opravdu jako dost. Už horá, zadní kolo se téměř netočí. No, a to byla pecka pro favorit. No člověče, ale i tvůj favorit jezdí s tou antenkou. Ten taky stojí, člověče. A teď se nám to zastavilo všechno, kromě Volva. Je vidět, že tento vůz je opravdu těžký a viditelně udělaný, tak asi něco vydrží nejspíš, no. Stále krouží a vydechává. Čeká, až se ty všichni zpamatujou. Ano, tak co? Tohle vypadá hodně zajímavě, člověče. Tak vypadá to, že pojedou, nepojedou. A já myslím, že to Volvo pojede. To vypadá, že jo. Volvo je v pořádku, člověče, tomu ještě nic neupadlo, koukám na to. No, teď tam taky dávají motor z letadla, že jo.
což je tvůj favorit, Santenkou, či večerám? No, odpad, vypadá to, odpad. Vypadá to, že ty noviny nevydržely na něm, no. Noviny? Mě to i vláčí po zemi, to bude zřejmě vejfouk, ale ten už tam asi nebyl ani na startu. Člověk mi dneska ani neřekl, co tam ty Francouzi do těch vozů dávají, jo? Jestli to je chladič, nebo co to je, nebo nějaký jaderný reaktor. No, každopádně mu to kouká z kapoty pěkně. No, člověče, já když koukám na to čtvrtý vozidlo, tomu se to nějak začíná kouřit, člověče. No, to Bůh ví, jestli to odstartuje. No, tak vypadá to, že asi jo, ale už nám to začíná, už nám odstartovali vozy. Druhá leziška bojuje o vítězství. To jsem opravdu zvědavej, kdy ho první z nich odpadne. Všechny vozy výborně jsou opanceřované, jak říkal kolega, viď? Jo, opanceřované, já bych řekl, že ten Ford dostane na frak, ten nemá nic. No, uvidíme, možná je se mýlím, ale... No, možná, že i ta Škoda 20, člověče, kdo ví? No, oni se to ještě tady, no. Ano, tady už to. Tady z našeho pohledu diváckýho můžeme vidět krásný motor. Tady to pohání, přijde asi na baterky. Opravdu tvrdý souboj, drží se statečně. Že ano? Je to lovec! Ale koukám, Škoda, ta teda dává, jako. Škodovky si hrajou na předmačovanou, no. Ano. Ty jsou rádi, že se dohoní. Ano, ale chtějí vidět, co dokážou. Nevidím, že tomu dávají plný knedlík. Opravdu zajímavý, člověče. No, tak já bych s tím klíčkem na zadku taky nechtěl jezdit, to musí vážit, jo. No, ale vidíme další náraz, přátelé, trošku potles. Pozbuzujeme favorita. Trošičku života do toho. Ať mají trošičku síly na ty nárazy. Ochranný úkon, trošku je pozbuďte. Škoda 120 neunesla traverzu. Ano, neunesla traverzu, odpadla. A je vidět, že ten domů tam stojí, člověče. Kdyby nám první Škodovka tam vypadla. Ale vidět, hele, snaží se to rozdejchat, člověče. Tak co? Dá to nebo to nedá? No, já myslím, že ten nápis, ať je po mně, asi v tuhle chvíli bude platit. Asi jo. Je vidět, tady taky projede, jako se potáhne ten nárazník zadní a už nám upadl taky. No tak je vidět, že první Škodovka nám asi odpadla, člověče. Nebo jak to vypadá? No, ale o to živější je ta druhá. Ale vidím, člověče, že tam tady vevnitř chlapík, ten se tam snaží ze všech sil to rozjet. No, ten francouzský vůz taky asi dojezdil. Ale modrá Škodovka, ale ta se drží. Vidíte, si myslím, že to chce pořádný potlesk. Jo. Protože ten se drží statečně. Ano, ten Fordí je Ten tomu dává knedlík. Epak, ten Fordí nedohoní. A tomu dřív upadne kolo, než jí dohoní tu 120. Hele, tak je vidět, že ta druhá Škodovka, člověče, jezdec je, máme asi mimo, takže ten asi skončil. Tak tohle vypadalo hodně. Ano. Škodovka výborně, ano! Škodovka velký potlesk, to je vidět, co nám to otevřelo. Tak už tady máme souboj dvou vozidel. No, já myslím, že asi nový
člověče. Ne, ta 120 už ho nepustí. A už ho nepustí, hele. No, tak tady máme asi člověče konec, to je vidět, koho je vítěz. Opravdu tvrdý to souboj. No to panceřování se zřejmě vyplatilo. Takže velký potlesk pro Bobru Škodovku, je vidět, že máme vítěze! Krásný nápis od Člověk guláš, člověče. Vidět, že jo? Tak uvidíme, jak to vypadá. Určitě máte favorita, tak pozbudujte trošku potlesk. A to odstartovali právě. Takže 3 vozy, 4 vozy už bojují proti sobě. Tak který z nich vyhraje? Třetí demoliční derby. Tak pořádně pozbudujte toho svého favorita potleskem, pískáním. Určitě to potřebujou. Now, come on. What was I supposed to do? He was out of town. 2 friends. So fun. Je vidět, že favoriti se zatím docela drží. Ano, ale je vidět, že jeden z favoritů má zřejmě asi nějaký problém, že už by nám skončil takhle brzo, že by to noviny vydrželi, člověče. No jak tak vidím, zadní pneumatika už to nevydržela. A stále máme 3 vozy v aréně. Ale pozor, už se nám zastavila i naše kravička. Ta má zřejmě asi taky nějaký problém. Už tu máme 2. Mě to člověče připomíná občas takovýto parkování u těch supermarketů. Jo, člověče, tak je vidět, že 46 noviny nám to nevydrželo. A už tady máme v aréně 2 vozy, který se vzájemně dohání, člověče. Tak uvidíme, který z nich zvítězí.